Je 6:30 ráno a já nejdu běžet, ale jdu si zacvičit s bootcampem nějaký lehký posilování a pak yoga. Nebudu vám lhát, málem jsem nevstal a moc se mi nechtělo. Čau, tady Emil, pondělí, novej den, jdeme na to. Odcvičeno, yoga, hezky jsem se protáhl, to bych potřeboval dělat častěji kvůli těm běhům. Dobrej start, ne? A teď sněží, kdo by to čekal? Jdu domů. Když už jsem to pondělí odstartoval tak brzo, tak skočím rovnou do práce. You are what I'm looking for. A jsem doma. Jdu běhat. Včera po 15 žádný výrazný bolístky nejsou, takže jdu běhat. Žádný velký tempo, v klidu se vyběhnout a užít si to. Běháno 8 km, tempo 5:15 na kilometr, takže ideální výběh. Víc takových. Po dobrým běhu musí nastat samozřejmě rehabilitace. A ta proběhne tak, že skočím do Vltavy. Jdeme se otužovat, je hezky. Ježima, jako ančovi, tak a ty mi to musíš dát. Říká, máte. Teď se ti to líbí, že už tady není ty. Mám kulicha, takže trošku podvádím, ale co se dá dělat? Nádhera. Stojím na zemi teď. Dobrá regenerace na ty nohy, protože teď vůbec necítím. Tak to dáme 5. Počkej, tak to já už jsem 5? No, to už jo. Jdu ven. Jdeme z vody. Jak se ti to líbilo, Hanko, dneska? My jsme dva instruktoři bootcampu. No. Posunuli nám jeden čas. Junior. Junior instruktor. Jeden senior. A dobrý, ne? Jo, dneska ráno 6:45 super yoga, ale teď otužování. Super otužování a teď trošku běh. A kamna. Klepu se a jedu domů. Co počasí se mění každou vteřinu. Jsem doma.